Čus kaktus, vítejte u dalšího let's play, tentokrát ze hry Sport Z fotbal. Já jsem se rozhodl, že si zahrajeme tento malý turnájek. Doufám, že se vám to bude líbit a jdeme na to. Musím dát góla a ne dostat. Rychle, nech se zvětší. Musím pohnout. Aleluja. Dobrý. 1-0. Ne, on mě dal góla přes celý hřiště, to je strašný. No, furt 1-1. To jsem nečekal. Čekal jsem lepší výkon, no? Ne? Natrefil břevno. Chudák. Ne. Jo! 2-1. Ještě, že jsem to vyhrál. Takže to by bylo strašný prohrát hnedka ten první zápas. No, dobrý. 3-1. Spokojenost. Kolik ještě? Jedna sekunda je to. Tak, teďka proti rovně. Něco musím taky vyhrát, protože to je... Ja. Už mě to tak šlo a nejde. Teďka už nejde, to je tak. Už ne. Já natrefil břevno. Dobrý. 1-1. Ale furt mě to nějak nejde, nějaký divný. Musím nějak trochu začít hrát. Takže... Hmm, 2-1. Žádná sláva zatím. Výborný lob. Dobrý. Taky se počítá. Tak 3-1. 3-2. Ne. Furt 3-1. Jo. Tomu nevěřím. Se mi to jenom zdá. Gol. Gol, výborně, 5-1. 7 gólů musím dát, jasný. Škoda, kdyby tam nebyl. Teďka taky. Se nemůže střílet, stačilo lobnout, ale teď už může, takže to nemá cenu. Jsem ho lobila i na malou bránu. To jsem ještě nikdy neudělal. 6-1, až 1 gól. Dobrý. Tak, line. Full time. Cristiano roloval. Jedna nula. Ještě 52 sekund. 2-0. Jo, 2-0. Dobrý. Dobrý. Ne. Oh. Ne. Freezy. Dobrý. Výborný. Ne dobrý, ale výborný. Strop. To bych ani neřekl, že se to hraje na stadionu, když je tady strop.
spíš bych čekal v hale. Co je to přece jenom hra? Bum, bum, bum. 5-0. Konec. Mohli to aj uznat, bylo by to 6-0, dobře. Zizu top. Co to je? To neznám. Zizu top, no už prohrává 1-0. Jak to neumí. 2-0. Stůj. Škoda. Nevadí. Gol, ne. Gol. Jo. Dobrý. 3-1. Zatím to jde v pohodě. Ale furt nějaký mohl bych dávat více gol. Protože předlaď ho. Skoč. Jump. Ne. Jo, dobrý. Kolik? 5-1. Hop. Nic. Hop. Nic. Jo, gol, dobrý. 6-1. Tak. 7-1. Konec. Michal Latiny. No, tak si zahrajem proti němu. Tak, ježiš. Z toho mi dá góla, že jo? Nedá. Dobrý. Ne. Jo, ne. Jo, ne. Když mám čas, můžu dát ještě gól. Ne. Nesmí mě porazit. No Freezy, no, akorát super. Výborný, ještě si k tomu vyskoč. Bude to nejlepší úplně, jo. Ale ještě bych to dorovnat mohl. Maradona. Tak to už nevyrovnám. Nevyrovnám. Nebo jo? Ještě to bych musel dát teďka góla. Nedám. Nevadí. No a to bych musel dát teďka hnedka góla, abych to vyrovnal. Jenže když ho dá on, tak to nemá cenu. Rychle, pohní. Rozmráž se. Jo, já jsem to dorovnal. V 7 sekundě. Super jump. Nejdem ničemu. 3, 2, 1. Ne. Ještě, jo, gol. Golden goal. Gol. Jo. Vyhrál jsem. 4-3. Sice s bolestmi, ale vyhrál. Ronald. Já jsem Ronald. To je dobrý. Já jsem neslyšel. Ronald Mezera. Gol. Ne. No, co si to dovoluje? To dovoluje ho sobě jako mě dávat góly. No vidíš, jak to jde. Já si to dovolit můžu, ale on ne. Co dělám? To nebyl gól. Ní to ani na čáře nebylo. To je kecá. Taký divnej rozhodčí. Tady tohle byl gól, ale tam to nebylo. Maradona. 3-2.
3, ne. Dobře, břevno. Skoro. Musíte uznat za snahu. Musíte uznat, protože snaha je to gól. Přesně mě to zvětšilo bránu. Výborně, nebo mě. Proti hráčovi. Ale pro mě. Jo, tak to. Gól by bylo dobrý, kdyby tref. Tref to. Škoda. Tref to. No. Sice jsem to nechtěl, ale gól platí. Je to tak. Další ne. Ronaldo chytá. Ronaldo, pojď Ronaldo, vedu. Ronaldo 2 vede 5-3. Na to Ronaldo normální. Jo. Ne, ne, jo, ne, jo. Dobrý. 6-3. Ještě jeden. Ještě jeden. Gól. Ne. Jo, ne. Ne, já jsem Freezy. To je blázen. Bum. Tak pojď a je tam. Jdeme slavit. 7-3. Roberto Baggio. Nějaký trapák. Prohraje stejně jako všichni ostatní. Doufám. Ne. Velká brána stejně. Co? Ne. On to vychytal. Jak mohl. Takový. No, teď to nevychytá. Tam by nedoskočil. Přes půlku hřiště. Dostat se? Ne. Ježíš, já to kazím. Gól. Nekazím. Jenom někdy to kazím. Jo. Nesmí dát gól. Budeš na mě vyskakovat? Vyskakovat, jakože na mě vyskočí. Gól, výborný. Teďka kdybych prohrál, stejně mám výhru za nejhezčí gól, takže to je jako další dobrý. Tak to vyhraju jistě. Už 4-2. Víc gólů už nedá, na to nemá. Jenom já dám ještě jednoho. To říkám, jsem jasnovědec. Gól? Ne. Gól? Jo. 6-2. Co jsem dal gól? Jsem prohrával, ne? Prohrával. Fakt jo. Eric Cantona. No, tak jdeme do něj. Jdeme do něj. Ne, co to je? To se mi nelíbí. Ne, to se mi nelíbí. Teďka ho dej ho. Ne. Ježíš, co to je zase? Takýho silnýho. Moc silnej. Small ball. Gól. Ale na mě nemá. Jsem lepší. Gól. Ne. Proč ten balon tak vysoko vyskočil? Protože je to balon. Nebyl celým objemem. 7 gól, no, to je dobrý, to dám. 3-2. 3-3 jsem to říkal. Prostě 4-2. 4-3. Pardon. 5-3. 6-3. Jasný. Prohrávat 2-0, vyhrát. No. 7-3, dobrý. Teďka Maradona, jsem se, že Maradona, ale Maradona Pelé místo Pelé. Maradona, jo?
připomíná Maradonu trošku. Ale třeba Ronalda to nepřipomíná vůbec. Ale jo, Maradonu to jo. Messi to na Maradona, to je to samý. Maradona si dal vlastňáka, to se nevidí. Ne? Jo, ne? Ne. Ty je hezký gól. Nebyl gól, ale hezký. No, dej si vlastňáka, druhýho klidně. Aspoň vyhraju. Samozřejmě. Ještě jednoho vlastňáka si dej, aspoň si dáš hat-trick. Ale ne na svoji bránu a ne na moju. Gol. Ne. Zadní břevno. To se nevidí. Gol. Ne. Gol. Ne. Gol. Ne. A jsem vysoký. Aha. On má malou bránu, tak to mi je k ničemu. Si budu tady hlavičkovat. Skoro. Full time, konec. Teďka poslední Pele, no. Heleme se. Heleme se na Peliho. Peli. Kolik 7 gólů tomu nedám. Možná. To jsem nečekal, že bude Peli jako poslední nejlepší hráč. To bych nečekal. To jsem čekal na Ronalda. Nebo Maradonu. No. Nebo jakože Ronald mezera O. Jakože je Ronald O klasický. Tak to. Ne já. Ne? To dobrý, ale ještě je lepší já. 2-1. Ronald o 2 dává gól Pelimu. Tak to. Pelemu spíš. Už mě to ty hráče tak hodně připomíná. Bývalý hráče. Jenom trošku změněný jméno, a to je jedno. 4-1. Co teď? Stále 4-1. Musím dát ještě 3 góly. To nedám. To prohraju. Už by to byla 1 minuta. Už jsem to vyhrál. Výborně. 5-2, ještě 2 góly. Ty jeho 2 góly. Gol? Ne. Ty jsi vlastně nějaká Peli. Maradona si dal taky. Hele. Malej. To je akorát. Zár. 6-2. Teď by to chtělo, aby byl zmrzlej. Nebo abych se trefil do brány. Jo, vyhrál jsem to celý celý turnaj. První já, druhý Peli. Jo, Peli. A třetí Maradona. Tak, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete dát like, odběr, případně koment a uvidíme se u dalšího.